Dobrý den všem, tady na Inovaci republiky, dneska je zimní běh na Blaník, tak jsem moc rád, že to můžu vyzkoušet. A tak nějak přemýšlím tady o všech těch legendách, nejsem si jistý, jestli to správně čteme, ten vzkaz. A na jedné straně vidím, že tady nikdo není a na druhé straně si myslím, že nás je spousta. A že ta legenda vlastně je úplně jiná, než si myslíme, takže moc zdravím a těším se na další rozhovory, setkání a brzo přímé přenosy na Inovace republiky. Díky moc za veškerou podporu a už brzo zase ze studia. Doporučuji zimní běh anebo tady výlet na Blaník. Moc zdravím.